Tak já vás zdravím na mý kanále, co teď a co potom. Jelikož si tohleto tělo usmyslelo, že chce začít cvičit v posilovně, tak jsem s tím musel začít něco dělat, samozřejmě ne moje tělo, chtěl jsem to samozřejmě jenom já sám osobně, abych se trošku ve svých 42 letech kondičně zlepšil, protože už to bylo neúnosný. Bohužel nemám žádného sparring partnera, tak se nemůžu tak kontrolovat při tom cvičení, nebo takhle nemám tu dopomoc, někdy dochází ta energie, tak jsem přemýšlel o tom, čím si tu energii jakoby trošku zvýšit, aby jsem tam měl větší bezpečnost, protože sami to znáte, ten, kdo cvičí, tak někdy opravdu je to, jak se říká, o hubu, když vám docházejí síly a nemám vám dopomoc. Jelikož mi často chybí energie při tom cvičení, po tom třetím měsíci už to bylo znát, nepoužíval jsem žádný nakopávače, samozřejmě ta sesta vím, že tam vedla, tak jsem si chtěl jakoby tu energii při tom cvičení samozřejmě zvednout. Přišel jsem na to teda, nebo po té různý konzultaci s kolegama, že jsou různý nakopávače, tak jsem se podíval po Kick Ass. Je to teda od Borkovců, není to žádná reklama, je to taková moje analýza, protože si beru vždycky kolikrát hodně věcí na paškál, není to zrovna z okruhu cvičení, je to úplně něco jiného. Jakoby ty věci, co já si beru na paškál, ale tentokrát si vezmu na paškál Kick Ass. Od Bodyflexu, když si vždycky něco koupím, tak hlavně koukám na to, jaký jsou zatím výsledky. Jelikož Borkovcovi mají perfektní základnu, mají tam i hodně cvičenců, dobrých cvičenců v tom jejich týmu Bodyflexovým, tak tam je vidět, že tam jsou nějaké výsledky, jak v té suplementaci, protože Bodyflex má spoustu suplementů. Jedním z nich je i ta přetréninková příprava, pre-workout. No a teď vlastně dáme tomu jeden týden, budeme to zkoušet během jednoho týdne a já vám potom přinesu informace, jak to působilo na mý tělo. Jo? Takže jeden týden, zhruba to jsou 3 tréninky, cvičím teda sám, pak jak jsem říkal, přinesu informace o tom, jak mi to pomohlo, jestli mi to zvedlo energii a jestli se potom cítím líp. Takže to je asi všecko, těšte se na ty výsledky. Zase to bude formou asi tady ty rozpravy, protože mě to v té poslovně stejně nemá kdo natočit. Většinou jsem tam de facto skoro sám, když se to tak vezme. Takže za týden se uvidíme znova. Takže se mějte hezky na mém kanále a ahoj.